Teď jdeme, teď se můžeme sedět a můžeme jíst. Já jsem tady, já jsem tím byl za mnou. To to bere hopem. Tak pojďte ještě ke mně. No, Ondrášku, pojď. Tak, a kdo pak mi poví, co je tamhle to, co to má to zelený takhle. Co si? Taky si čarodejnice. Tak, tady a ty jsi Janíčka. A jsi bubák? Jo. A segra je taky bubák? Čarodejnice, to jsme tady slyšeli. Krtečka. Ten je strašidelný. To někdy umím. A hrozně ráda. Tak jo, tak půjdeme dál. A já se za chvíli zase na něco zeptám. A můžeme jít. Budeme hrát tak na schovku. Znáte takovou bílou paní? Ano, já jsem ji viděl v televizi. Já bych to vývodu a víš, že mi jsi také střelit. Jo, ne, na vám je říká, že nejsi moje. To už jste mě ani jeden práha, Argo. Argo. Tak my jsme tam vzali Argo, ale to jsme vzali Argo jeho z Davida. Hej! A co to